Tady jsme se dostali prakticky až k závěru těm řepům. Tohle to by měla být už poslední váha, možná ještě zvednu. By měly být teďka tři série, zase po 12, 10, 12 opakování. Tu techniku si nějak dodržuju, aby byla čistá, aby vždycky ty nohy hodně prokrvil, propumpoval. Takže to zkusím ukázat.